Dámy a pánové, já si dám mýho dalšího dílu na hru Mafia 2, Jimmyho Vendetta, pokračujeme v dalších misích. A to si dali ten Walker Rocket, který nám s mimochodem docela dost pomohl. A půjdeme na misi krádež policijního autobusu. Je to nějak daleko, takže tam dojedeme v klidu a doufám, že to bude v pohodě. Mise, ty krádeže jsou jako bez nějakých problémů. To jste si všimli, prostě to není nic těžkého. Ještě hodně prachu za to dostáváme. Takže jako, já si myslím, že Jimmy si nemůže stěžovat. Mimo toho, že ještě žije tam Brody a Sal Gravina, ale ti už jako, tam už to cítím prostě, já už to prostě cítím ve větru, že oni prostě už jako, ten den, kdy oni skončí, prostě to už se blíží. Sakra. Takže tak, zajedeme tam, někde jak budeme zatáčet, tak pozor, tady, jak jsme na konci, tak, přibrzdíme, a tu by to mělo být. Co tak kde to je? To by tady až za tím rohem, za tamtím, a jo, až za ním. Tak jo, kolik to má hvězdiček? To vlastně je bez hvězdy, to je jenom kolo. Je to jenom krádež, to není vůbec jak kdyby vysloveně hlavní mise. Tam nejde vůbec o ty dva. Tak. Krádež policejního autobusu. Mám tady něco speciálního, Jimmy. Jeden známý potřebuje policejní autobus, nikomu ani muk. Chystá se v něm osvobodit kámoše a je to tajný. Nebezpečná práce, ale dobře placená. Najde a ukradni policejní autobus a dovez ho do garáže. Tak to by mělo být v pohodě, ten autobus doufám je blízko. Jo, je docela blízko. Aspoň to není daleko, ty vole. Nástupci! Dobrý. Zajímavě jsme zaparkovali. Hej, ne! To je zrada. To je si ukradnu auto, že? Smith Thunderbolt. Moc dobré auto. No a zajedeme tam. Tímhle, no tuto nechám na sekle. Uni! Jo, snažím se tě zabít. Tak jo. Tak se ukáž mašinku. No a tady by to někde mělo být. Ty jo, doufám, že to nebyl policajti asi jo, že. Tam někdo? Tu nikdo není. Policajt. Ty, já jsem si nikdy ale neskusil ty vole řídit ten policejní autobus. Nevadí. Všechno jedno poprvé. Kam jedeme? Ať jedeme někam blízko. Jo, dobrý. Tak to je úplně v pohodě. Super. Se to nejde úplně totálně pomalu. Víme, jak jezdí autobusy. Hlavně MHD doprava. Městská hromadna. To víme. Ale jo, docela se to dá. Vím, že ne, policie je to za mnou. A do prdele. Ale možná mi kryje to, že je v policejním tom autobuse. Brdy stojí, tak to aspoň využijeme. No a doufám, že to stihnu, ale už se to docela zrychluje, ty vole, až nebezpečně. Prý, v pohodě. A tímhle rohem by to mohlo být. Simo, tam to bude. Bo tady, ano. Brzda! Ej, to vůbec nezatáčí, nebrzdí nic, kámo, ty úplně na nic. Uni. Prý, v pohodě. A tady už to je, dobrý. O, ještě že tak. Začali aspoň dobře. Tak, mám to. Kolik peněz? A dostaneme skoro $5000, výborně. To bychom měli. A jdeme teda na tu další misi, což je revoluce. To je úplně daleko, takže tam než dojedeme, tak to bude trvat. No, tak máme rychlé auto a pojedeme i po dálnici, takže to by mohlo být v pohodě. Ty to hezky napálíme, ty dálnici. Sakra, to je rychle. To je, no. Pozor, jede šilenec. A já to bych mohl zvládnout. Hlavně se tady moje postaví, chápeš to?
A dobrý, zvládl jsem to. Problém. Jo, super. Ale jo, tam budeme rychle. To Chinatown, to jsme... Ty vole, to jsme hodně zajeli už. Takže jo. Tak Little Italy, v případě Riverside. Už teď. Teďka by to mělo nějak mělo být. Riverside. Ale pozor, aby nenarazil. Pak chcípnu. Dobrý, pohodě, Riverside. Jasně. A pozor. Dobrý, dobrý, v pohodě, v pohodě. Lipton. A policajti. A policajti, nečekaně, policajti. Zase, ale dobře, ujedeme jim aspoň. Jedeme tak rychle, že oni nejsou schopni to ani pobrat. A pojedeme s tím Harrym. Zatím máme aspoň gany. Ty Irčany, nebo i Irčani jsou nebezpeční. Co to nezdá, ale Irčani umí být nebezpeční. Tak se ukáž, mašin. Jde ten Harry. Tu je, tu je, tu je, tu je. Tak. Army Navy. Tak pojď, Harry. Už se vyzbrojíme. Jo, dobrý. Já jsem říkal, co si děje. Kdo je tam? Tady Jimmy. Dobře, polez. Dobrý, dobrý. Jsme tam. No a prosím ty gany bych chtěl. Mám víc mouchaček, než budeš kdy potřebovat. Tak všechno pobereme. Jak máme hodně, máme máma, strašně... Nábojů nikdy nemůžeš. Drž hubu. Mám strašně ty vole nábojů, teda nábojů, peněz. Jak říkala moje máma, nábojů nikdy nemůžeš mít moc. Jak říkala no. Moje máma, nábojů nikdy dobrý. Nemůžeš mít moc. Tady máš, hlavně se nestřel do nohy. No, už se držet prd, jako piču. Prdel taky, ale pičulo mi. Tak to by se měli... Co ještě? Všechno. Dík moc. Hele, s tebe bude brzo můj nejlepší zákaz. To už jsem, kámo, tu nikdo nechodí. To fakt ne. Tak vezmeme... Máme si to auto, nebo tam dojdu pěšky? Tam dojdu pěšky už. Protože to je tady kousíček, já už nebudu to hrotit. Je to vesta bude v tom v Hill of Tara. Ne, to je Hill of Tara. No ale možná jo. Doběhneme tam, tam se je... Přesně. No ty vole, tři hvězdy. To se posral v kině. Ne, nechci po mně. Tak, revoluce. Brody mu proklouzává vyděračský biznis mezi prsty. Jeden odvážný obchodník nechce platit výkupné. Ochraň toho obchodníka a jeho obchod. A určitě přestanou platit i další tamovy oběti. Jakmile tam začne přicházet o zisky, jeho gang se rozpadne. Ochraň obchodníka. Budeme chránit týpka. Ještě jsem šel za tím Harrym, ty vole. Protože ten Harrym je teďka zachránil asi. Jsem skoro mrtvý, ale pohoda. Setkej se s obchodníkem, ty vole. Doufám, že po mně nepůjde milion volen týpků. Ale asi ano. To je daleko. Kousíček. Dobrý. No, tam půjde milion typků po mně, já už to úplně čekám. Tři hvězdy, to je jasná, jasná věc. Ale s těma zbraněma to zvládnu, takže jako se nebojím. Hlavně se z toho neposrat. To je jaký důležitý moje heslo. Neposrat se z toho. No a... Přesně tady to je dole. Tak jak se tam dostat? Po schodech asi, že? Po schodoch, to tak přeskočím, ne? Ej! A mi se nezabij. Kam nehle, mi se nezabij, a co ty zrobíš? Granáty, jasně. Přímo si připravím. O! Jaké strany půjdou? Tamte nebo stamte? Já
Ode tady! Ty piča, jsem si jich lekl. Ty vole. To byl reflex, rychlej. Ještě mám ty, hej, mám ty zbraně, že jo? Mám je, dobré. Ty vole. No Irčani, no, co chcete? Já jsem vzal misi. Ty vole, ti mě překvapili nehorázně teda. To fakt, že jo? Dobrý. Tyhle, čím víc jdu ke konci ty hry, tak tím víc jste kurňa těžký a hlavně mi všichni typci strašně překvapí. Ve všem. Té chytrosti, typci úplně chytře naběhli, víš co, jako normálně bych nenaběhnul, ale využili toho, že jsem o nich vůbec nevěděl. Kde jsou nic. A jako překvapili mě, no. Takže znova. Znova. Jsem dobrý. To mě neposer, tyvo. No, tak ještě jednou. Tak faily se stanou. Schodek, dobrý. Někdy dělám dojem i sám na sebe. Super, no. Hele, já jim to zablokuju. Já jim zablokuju cestu. Tak, dívej. Jde úplně vohčí, vůbec neprolezou. Na, kam půjdete teďka, chlapáci? Já počkám na ně. Nejsou tam. Adios, debilos. No, jsme měli. Ty pičo. No do prdele. Už jdou? Hej. My tady bys tak stojí a čekaj. No však. Dobrý, v pohodě. Změníme gunu. Buďte extrémně opatrní, je povoleno použít automatické zbraně. Sebijem. Easy boys. Odkaď tam? Tak. To bychom měli. Kolik ještě bude? No dělejte, nemám na vás bilion času. Tak se respawnuli, ne? Dobrý, v pohodě. No tak, kolik ještě? Kámo, kolik ještě bude? Typu z druhé strany. Úplně to typuju. Nebo půjdu z téhle strany. Adios, debilos. No. Hele. Silma mezi oči. Tam byl ještě jeden. Tam byl ještě jeden. Mám to. Easy. Jak máte náboje, jde to samo. No, výborně.
bez nějakých problémů. Hotová mise. Drž hubu. Za to zbraní máme ještě docela dost, tak to je v pohodě. Výborně, a co pak tu máme dál? Ještě něco stihneme. To je moje past. Účet uzavřen a... Krádež auta Escort Bailey. Tak jdeme na... To je moje past. Hej, to budou ty účety mise, kámo, už ty konečné. Hele. Jo, dobrý. Ne. Tak znova. Auto! Potřebuji auto. Hemme. Ty máš chtěl pekraxnu, ale tak si to půjčím, že jo. Vypadni z tý káry, kámo. Ano, vypadni z tý káry, kámo. Tak. To je moje past. Jdeme na to. Dělej, jeď. Jeď. Dobrý. Aspoň máme i vybavení, tak... A potom jo, přímo poté mi si půjdu zase k Harrymu. Dobijem si ty náboje. Nebo to můžu udělat možná i rovnou, ale ne, zatím bych to ještě nechal být. Mně je to v pohodě. To je strašně to je strašně napičo auto. Strašně napičo auto. Nemám ho rád. Vůbec. Vůbec to auto nemám rád. A hlavně nemám rád policajty. Jsme taky už jednou misi měli. Taky mi moc nešla. Tak, 3 hvězdy. A hádám, že to je finální mise na Tama Brodyho. Tak ne, ještě není. Brodyho gang se rozpadá, má ale 3 chlapy, kteří ho nikdy nenechají ve štychu. Své bratránky Shona, Jamesa a Billa. Pozvali tě na setkání na srodišti, víš, že je to past. Ale Brodyho chlapy netuší, že je to past na ně. Tak jo, ještě to Brody není. Tak jdeme na to. Jdeme na to, to stojí za to. Uděláme možná dneska, možná udělám dneska i další díl. Uvidíme, jak to je daleko. Kusíček, to je... Ubrusky ho! Podezřelý asi 1,80 m, vysoký průměrné postavy. Dobrý, v pohodě, já teď mu ujedu. Tak, dobrý. Připoutejte. A hezky pomalu. Tak, pojďte chalani. Stojí tu někdo? Hele. I nic. To? Ještě, blíž. Hele, zabralo. A přebijeme všechno, ať to máme připravené, to máme ready. Taky přebijem. Hele, tam už někdo po mně šije. Jeden is dead. Jsem dobrý. Pojď. Dáme si crate.
Adios, debilos. Adios, debilos. Tak. Aha. Tady. Oh. Jsem dobrý. Hlavičky. Je úplně důležité. Dobroš. Poslední jede tam. Uje, ještě jeden. Oh, ty vole. Do prdele. Hele, mám ještě jednu taktiku. Teď jsem se myslel, že tam vlastně můžu najet autem do nich. Hej jo, jak si do nich najet prostě autem. Zabiju tím pádem všechny mouchy jednou ranou. Takže zkusím to udělat touhle taktikou. Ale už to... Už to není úplně lehké, jako je to vidět, že to fakt není lehké. Takže... Zajdeme tam. To se mě snažíš zabít? Jo, snažím. Zajdeme tam, zkusíme to asi dát technikou jako předtím, když možná, ale... Asi, jo, použijeme ty granáty. Bych použil rozhodně. To bych je použil na ty Brodyho ty bratránky. Protože ty vole... Ty budou hodně zranitelní. Fakt, že jo. Mně bych to hodně použil. To udělám jednoduše, to je ruce. Pěkně. Tak. Granáda. Tak. S tím ty super nepočítali. Jeden deadly. Tak. Jdu nějakou taktiku. Tak počkej. Au. Haló? Tam vždycky přeběhnu. Toho to překvapím. Pěkně. Kam zase utíkáš? Tak, jeden je mrtvej. Hej, tam jsou auta. Dostáváme se k autu.
Tak pojď. Všem jednotkám, kol zelená, vraťte se na stanici. Jsem trošku taktiku. Au. Teď jsem to oběd. Objížděčka a znova. Znova. Au. Tak. Tak si mi zase prdel. Ty vole, zase poslední mi unik. Kolik máme času? No, dobré, ukončím to tady. Tak pokud se vám tento díl líbil, tak dejte like. Dneska jsme udělali dvě mise, zase to nebylo nic slavného, ale prostě už se blížíme ke konci a je to těžké. Příště uděláme tuhletu misi, tu už jako přibližně vím jak na to. Pokud se vám tohle video líbilo, dejte like a zatím teda čus.